Jen Volary a hlavně Černý kříž, příroda. No a já právě, že se s kolegyní znám už přes 50 roků, protože ona původně byla na Kladně taky. Bydleli jsme v jednom baráku dokonce. Tak od té doby se občas stýkáme a ona mě svedla k tomu jet se sem podívat a já už nemůžu sem nejezdit. Protože ta nádhera, když člověk bydlí na Kladně a vidí tady tu krásu, ten vzduch a prostě nádhera. Takže se těším vždycky na normální další cestu. A vždycky jsme to celé léto a dělali, že týden jsme byli doma a týden jsme byli tady. Tak to je Heidmühle, no. A se můžou jezdit autama a dál už Šumavu jenom na kolech nebo pěšky. Jo? No prostě se musí. Ochránci přírody samozřejmě, máme toho málo už v republice, tak aby se to ještě udrželo. A nebo se může z Heidmühle pasovským autobusem nahoru na parkoviště. Jdeme, pojďte. Vy to prosím vás tam vyškrtejte, vymažte. Až to naši by viděli, že by řekli, mami, prosím tě. Já budu říkat, no já jsem nic nevěděla, že tam něco... Jednou taky jsem něco někam řekla a ty si... Já povím, to nevím vůbec, že jsem něco někam řekla. No. Teď jsem v Česku, jo, pořád jsem v Česku. Teď jsem tak napůl v Česku, napůl v Německu, jo. Teď jsem úplně v Německu. Hned lepší pocit. Jak se cítíš? Dobře, dobře. A teď byste se mohli poslechnout Vltavu. A já teda se zkusím přiblížit, co možná nejvíc maximálně, abyste slyšeli i zvuk. Teda Martin, já se to chci zkusit. Takže tady máme vlastně graficky nebo naznačený relief kolejiště, stanice a potom, co jede vlak, výpravčí se rozhodne, na kterou kolej ten vlak pojede, respektive na těm kolejím, na který jezdí vlaky, se říká dopravní koleje, tak si naznačí nebo posune tady ten jezdec, zabezpečí si ho třeba pro vjezd vlaku a pomocí tlačítek a induktoru nařídí nastavidlový přístroj signalistovi, na kterou kolej má postavit vlakovou cestu pro daný vlak. Signalista postaví vyhýbky do správného směru a zase pomocí tlačítek induktoru elektricky vyhýbky uzavře, pak může rozsvítit návěstidlo, vlak může jet. Buď do stanice nebo ze stanice, záleží na tom, kterým směrem zrovna ten vlak jede, že jo. Po 14 hodinách čekání v Jindřichově Hradci jsme se dočkali nemilého překvapení. Úzkokolejka až do 20. října nejezdí a tím pádem musíme využít náhradní dopravy a to je tenhle autobus. Sama nepojede asi. Lidé pak, že jsme mu ujeli. Jedete s náma do Nový Bystřice? Jedu já. Místo vláčů, vláček nejede. Výluka, ne. S náma ne? Ne. Co je s vláčkem, no? To jede máma. A jede taky? Taky. Je to horší teda jako nahlazení, protože to není synchronizovaná převodovka. To je to starý, když se to nedělalo, no, jináč prostě ten motor to má sílu, no. I to pérování je takový tvrdší, protože to je pérování listovými péry, ne? Jak vpředu, tak vzadu. A může to jezdit vůbec na silnici? Může, má to technickou kontrolu, každý rok prochází to technickou prohlídkou. Jako všechny normální autobusy, všechny auta. A je to braný jako veterán nebo? Ne, je to braný normálně ještě jako vozidlo a my to máme
zapůjčený od železničního muzea. No tak takhle vypadá nějak ráno na ukrajinský ubytovně 14. Jedeme do Znojma asi za hodinku a půl. Dnech včerejšek byl šílený, protože jsme vlastně v podstatě nejeli vůbec žádným vlakem. Jede. Až řeknu akce, zpátky. Kamera jede. Kamera jede. Akce. Já se sfocním. Akce. Akce. Kamera jede. Akce. Tak jsme dojeli. Začínáš být ale velmi obtížný teda, jo. Tady vpravo, jak je ten výsek, jo? Tak tam se to objeví za chvíli, jo? Jak dlouho jezdíte vlastně na té lince Třemešná-Osoblaha? No já konkrétně asi 20 let. Co vás na té lince nejvíc baví? No je to pohoda. Lidi dobrý. Vy bydlíte někde v Osoblaze? Já jsem tady z Třemešné. Kolik těch lidí tou úzkokolejkou do Osoblahy jezdí? Dá se to nějak spočítat nebo odhadnout? No je to různý. Ráno jsou to jo, děti nebo lidi do práce, potom důchodci, co jezdí na úřady, do obchodů a v poledne zase už se to vrací, že jo, děti ze školy, lidi z práce, no a o víkendech turisti, že? A ty turisty láká ta úzkokolejka nebo ta Osoblaha? Úzkokolejka, spíš. A co je na té úzkokolejce láká? Co se třeba líbí dětem? No jim se líbí, že tady jsou kolem zvířata, takže si mají čas je prohlédnout. Jo, a je to takové romantické, jako krajina. Vůbec my jsme o Osoblaze nic nevěděli, než jsme se vydali na úzkokolejku. A když jsme viděli Orlovce říčního a Vysokou, která se procházela po poli, tak to na nás opravdu dělalo dojem takového ukrytého kraje, čarovného kraje vlastně na konci republiky. No, to je pravda. Já si to myslím taky. Si řekněme jenom takový, co byste řekl turistům, aby se přijeli podívat na úzkokolejku do Osoblahy. Takovou tu větu, jako, jak byste je chtěl nalákat? No, že se svezou, uvidí pěknou krajinu, a kterou si potom můžou projít i pěšky nebo na kole. Dobrý. Svítá nad Varnsdorfem. Dostali jsme se do města, kde byla hrána slavná Miza Solemis a ještě jedna pamětihodná událost. Narodil jsem se tu v 72. roce, 18. července. Každopádně k našemu cestování nasadili jsme si čepice, rukavice a dneska vyrážíme do Dolní Poustevny a vlastně máme před sebou ještě 1 nebo 2 dny a to jsou potůčky, vejprty a musíme to stihnout do čtvrtka, do 18:25 do Chebu. Takže uvidíme, jestli to zvládneme a jestli nezmrzneme do té doby.